Já jsem byla docela překvapená, že to přišlo vlastně v lockdownu, protože jsem nevěděla, jestli to je nebo není, takže mě to potěšilo. Nemám vůbec představu, ani jsem se neptala produkčních, takže uvidíme, až vlastně začne rozhovor. Trému nemám a jsem strašně ráda, že to konečně může být s divákama, protože jak člověk jede dlouho online, tak konečně to bude živě.